Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z The Kingdoms and Castles. Jsme tady po útoku vikingů, po teda masivním útoku vikingů. Já vůbec nevím, podle čeho se to teda generuje, to množství těch útočících vikingů. Protože jsi koukal na jeden let's play a borec měl jenom o 20 obyvatel míně a útočili na něj dvě lodičky. Já mám 160 lidí a útočilo na mě 6, na 7 lodí a troll. Tak asi mě nemají extra rádi vikingové. Tak uvidíme, co příště bude. No, máme hlavně nedostatek postelí a nedostatek jídla a přišla zima. Takže jsme na tom úplně skvěle. Ještě jsem si tady šikovně zboural silnici. Ale to je zrovna asi věc, která tak nějak nespěchá. Takže si spíš postavíme nový baráky. Samozřejmě nemám co? Nemám dřevo. Aha, oni znovu útočí vikingové. A tentokrát 3 lodi a troll. 4 lodi, troll. Ok, ještě nějaká loď. 5 lodí a troll. Ještě jedna. 6 lodí a troll, výborně. Neumím počítat, 6 lodí a troll. Dobře. No, 4 roky od útoku vikingů. A máme tady další mega útok. A to bude velice krátká epizoda. Máme minutu a 3/4. A budeme končit. Mám tady jeden regiment rytířů. Sir Johannes je úplně natěšený, že se obětuje. Úplně pro nic za nic. Takže jo. To je hezký. Ani jsme nestihli postavit... Jo, přesně jsme uhasili požár, který trval teda 2 roky z nějakého důvodu. A... Jo, můj vojenský poradce mi říká, dobrý den, sire. Asi ho nezajímá, že tady útočí trola. Kde je ten zbytek? Kudy mu útočí? Jo, oni útočí z 2 směrů, no tak to je krásný. To člověka potěší. Jo. A tomu trolu stačí 2 rány a zničí hradby. Tak je dobrý. No, já myslím, že tahle hra je už víceméně pasé. My jsme zabili? Oni jsou zas tak. On už jde pryč. Oni jsou zas tak silní ty vikingové. Sire Johannesi, útok! No, teď už je to jedno. Hoří půlka. Půlka všeho. Ty vole. To není dobrý. Já měl za to, že ty síly jsou tak nějak vyrovnaný a oni, ty vikingové, jsou výrazně slabší teda. Akorát ten útok tady teda moc... Ten boj... Oni unášejí lidi? Ne. On si vzal člověka a normálně ho unesli. Jak se jmenuje ten, který ho mi unesli? Jak se tady bojuje? Jo, tak. Dobrý. Počkej, kolik jsem přišel jí? O dva rekruty, o dva vojáky, o dva rytíře? O dva nebo o 3? To je krásný. Takže otázka, jestli budeme hrát dál, nebo ne. Já ani nevím, o co jsem přišel teďka. Upřímně, takže... Sire Johannesi, zapte ty
Vikingy. Se nám tady ještě prohání nějaký zbytek Vikingů. U nás nám tady, budeme říkat, Vilém. Viléma, vrať mi Viléma. Ano, překvapivě, naši vesničané hladoví. Ne, asi tyhle, když mi zničili všechny sípky a půlku farem. Ale přišli jsme na důležitou věc, a to, že naš regiment je výrazně silnější než regiment Vikingů. Takže s jedním naším regimentem porazíme tak 2 až 3 regimenty Vikingů. Docela dobrý vidět tohle. Co je dobrý vidět, je, že nemám lidi. A já potřebuji lidi. Postavíme tohle to zde. Jo, jenže já nemám nikoho, kdo by tam šel makat. Myslím, že můžeme zrušit, zavřít důl, zavřít kováře a můžou jít. Mně hoří náměstí. Jak může hořet náměstí? Tako, spláli samovolně dlažební kostky. Okay. Dobrý no. A teď máme najednou ještě moc jídla, takže oni nejsou... A drahu točí, no tak to. Ještě na nás utočí dráček, no to je krásný. Já si tady asi postavím, víte co si tady postavím, já nemám ale volný lidi, takže si nepostavím nic vůbec. Já potřebuji postele, potřebuji baráky a pak si můžu začít stavět další věci. Brečí tam. Nebrečte, to bude dobrý. Draka sice asi nezabijem, ale to nevadí. Máme studny všechny, 1, 2 studny máme všechny. Super. Můžeme trénovat? Nemůžeme, protože nemáme volný lidi. Máme jednoho volného člověka. S jedním volným člověkem bych mohl udělat co? Mohl bych ho zatím dát na... já myslím, že můžu zrušit... Víte, co můžu zrušit? Já můžu zrušit tohle. Ne, tohle nemusím stavět. To... Ne, počkej, musím to stavět. Kolik to je? Kolik je tam lidí? 25 lidí to budu mít. 147 postelí. Bude tak akorát, jenže já nepotřebuji žádný lidi teďka. Na to pečeme, na lidi. Zavřeme nějaký farmy asi. Ne. Myslím, že jídla máme až. Čekáme, až se tohle dostaví. A asi jenom jsem... Jo, my zase nemáme kam dávat shooter, to je prostě bomba. A kam nemají? Kde je plnej? Tady musíme postavit. Ty sklady jsou tady příšerný. Uhaste jabloň! Sady. Jo, potřebujeme sípku, ale já potřebuji lidi volný, takže potřebujeme... co? Potřebujeme dostavit rychle ten barák. Drak letí pryč, paráda, nezničil mi nic. Tak hezký. Jestli na mě teďka za 2 roky zase zautočí vikingové, tak normálně rage quitnu. Na férovku. A požádám o refund. Dělej, dostav to. Happiness 2. No, kdyby to bylo ze 3, tak je to v pohodě, ale ono je to ze 100, tak to není moc dobrý. Předpokládám. Takže budeme muset asi s tím něco udělat. Já myslím, že si uděláme jednoduchou věc, a to, že zrušíme daně. A uděláme festival. To by mělo trošku navnadit. Sice nemáte... Jíst co? Mají co jíst, ale tak na co si stěžujou? Mají kde bydlet, mají co jíst, hoří jim pole, i když prší, to je taky super, bouřka, tyhle, a ono hoří pole, dobře.
A bouřka není, ale prší. Dobrý, tak jsme postavili barák, to je krásný. Já potřebuji ale zrušit asi nějaký pracovní místa. Asi zrušíme jeden ten důl. Tyhle si stejně jak zastavili produkci, takže tyhle si zrušíme. Já zruším asi tenhle ten sad jeden, protože jídla máme teďka tak nějak dost, si myslím. Postavíme novou sípku, ať to máme kam dávat, kde to je food. Food. Small granary stačí, jo, to bude stačit. Tak, small granary stačí a začneme stavět asi trošku ty hradby. No, je teda sranda, že oni na nás jdou ze dvou směrů. Takže to bude drahý. Tím pádem asi úplně nemůžu zrušit to, ten kamenolom, protože ten budu potřebovat. Jo. Dneska budu potřebovat víc šutru než kdy jindy. Takže to asi zase zprovozníme možná. A to vypadá, že prostě ten sklad je vyčleněný čistě pro... Sem už nemůžu dávat prostě shooter. A tady píšou. Ten sklad je krapet víc zaplněný. Je to ten malej. Vita Svarnas, to je nějaký lotyš, tyjo. A toho shooter je tam daleko víc. Je tam 1, 2, 3, 4 staky. A tady je jeden stack a už se ho tam nemůžou dávat? Nic. Tohle co zabírá 8 lidí, ten barák. 5 lidí Chamber of War. Můžeme vytrénovat? Nemůžeme, protože nemáme volný lidi. Volný lidi staví, potřebujeme stavět. Co ty chceš? Jasně, ztrácíme jídlo, to je mi jasný. Co můžu zavřít, abych... Improve conditions. Co chceš improvovat? Knihovnu postavíme ještě. A knihovnu máme. Tady máme knihovnu. O co jsme přišli tady? Tady něco bylo. Jsi spokojený, tak co? Happiness 119! Všichni jsou v zelených barvách. 93, 93, 119, 106, 106. Ale celkový happiness je 44. OK. Tak, šup, dostavte to a já tam asi prdneme, co je, kolik stojí balista. Můžeme tam postavit tu věž. Můžeme ji postavit na tom. Můžeme ji postavit na tom. To je super. Postavíme ji sem, hele. Třeba až to dostaví asi. No, tak když první stupeň ten... On má šálu? Ty vole, on nosí šálu v zimě. Je to šála? No, budeme si myslet, že to je šála. Když první stupeň hradeb zničí na dva zásahy, tak teď máme druhý stupeň, tak to budou 4 zásahy. No, to je taky úžasný, to asi moc dlouho nevydrží ty hradby. Je to drahý jako blázen teda. Koukám, že ani ty generálové, oni mají hit pointy a oni se nedokážou nějak léčit. To je taky škoda. Co bych mohl ještě jakoby tak nějak zrušit teďka, abych měl lidi navíc? V té sípce pracuje někdo? Jeden člověk, který tam nepracuje. Myslím, že můžeme zrušit asi nějaký farmy. Nejsou úplně potřeba, aby fungovaly. Jídla máme dost. Při nejhorším se zase aktivujou. Jak dlouho budou ty hradby? To bude trvat hodně dlouho, ale... Tyka,
kráso, to ne. Co můžeme ještě zrušit? Hoří nám pole, který nikdo neobdělává. Pracujou? Oni si pracujou. Tohle vůbec nepracuje? Proč nepracuje? Že by... Protože hasej? Oni chtějí všichni hasit a ta budova ukazuje, že tam nikdo nepracuje. To je taky dobrý. Je to má život 3. Tada! A! Ah. Vidláci jsou velmi šťastní, Sire. Konečně je můžeme zdanit. Zdaníme vidláky. Jedním zlaťákem. Peněz máme dost teďka. Takže pracuje tady někdo? Jeden člověk. Dva. Jo, protože on zase hoří sad. Škoda, že se tady nedá postavit přímo nějaká požární stanice. By nebylo vůbec špatný, jo. Co talent sta? Ne, balista, věž. Čím je dobrá věž? Aha. Útočí na nepřátelé, kteří přijdou... Jasně. A tohle to útočí na co? Long range. Tohle bude efektivní asi proti trollům a proti... Nebo ogrům a drakům. Tohle to bude tak nějak pro... normální lidi. A, ok. Stavíme tady. Zkusíme to takhle. Vyzkoušíme, uvidíme. Hubert Hawkins zemřel. No, chudák. Už byl starý. Všichni hasili, takže nám úroda zhnila, to je taky paráda. Dobrý, tady staví lidi. Protože tady je takový výřez v té hradbě. Nevím. Nevadí. To spíš postavím tady asi. Tak. Když oni můžou stejně chodit skrz les, to je pak jako úplně marný, že jo? Musím pokácet celý les. Vykácet to tam komplet. A postavit tam hradby. Můžu teoreticky postavit tady takhle. Sem. OK. Můžem zkusit pak. Kolika tady máme rok, že na mě nikdo neutečí? 50! Ty bláho! 6 let bez útoku vikingů. Si toho minule nabrali tolik. Hoří nám kamenolom. Jaký dobrý. Jen tak nikdy člověk neuvidí. Přijde, že ty hradby jsou strašně předražený. Předražený a že trvají strašně dlouho postavit. Na to, jak rychle jako zničí. Tak, takhle je hradba uzavřená. Jo, oni v tom... Jo, takhle. Jo, pozor. Oni tam dělají lidi. Tak to je jiná. To zbouráme jednu bránu, to je zbytečné úplně tady. Kterou ale zbouráme. To vypadá líp, ale tohle to bude lepší ve smyslu, že... Ve smyslu jakým?
ve smyslu, že využiju ty hradby na ty různý věže a tyhle si blbosti. Takže tohle to zbouráme. Demoliš. A postavíme tam... hradbu. Tak. Zrychleme to. Urychleme tenhle proces, vidláci. Mě zajímalo, jestli když zruším, když vypnu, já nemůžu vypnout Chamber of War, zrada. Jsem chtěl vypnout Chamber of War a otestovat, jestli pak můžu rekrutovat, ale ono to nejde. Co parchanti, přesně vědí, co chci dělat. No tady stejně nemám člověka v tomhle, jo, mám oni zase hasej, ach jo. Tohle tu farmu zavřeme. Stejně je zbytečná, máme jídla teďka tolik, že... A tohle taky zavřeme. Máme teďka tolik jídla, že toho víc asi nepotřebujeme. Možná zavřeme i tohle jídlo. Tak, a dobře, tak už jsme zase na 15 volných lidech. Co budeme dělat s 15 lidma? Jednoduchý, naverbujeme nějaký chudáky, který... Co prosím? Proč se mi to zbouralo? To je jako když... Co? Co? OK, no, tak se mi zbourali barak, to je skvělý. To jsem... Yay! Tady bude asi nejlepší dát balistu. A tady zkusíme ještě postavit nějaký hradby. Jsem označil barak, dal jsem rekrutovat, zmáčkl jsem mezerník, abych pustil čas a ono se to zbourá? Ha. Výborný. Výbordelný. Tak, máme moc volných lidí, tak ty volní lidi můžou jít kácet dříví, protože toho máme nějaký zázračný nedostatek, jako vždy ostatně. A jídlo. Jak jsme na tom sídlem? Ty krámo, sídlem jsme na tom úplně libově. A nemusíme řešit vůbec. Co musíme řešit je ty hradby tady na druhé straně, ale já asi prvé udělám teda jednu stranu a pak udělám druhou stranu. Protože stejně nemám lidi dělat dvě zároveň a nemám ani lidi na verbování. A... Můžu postavit ještě třetí úroveň těch hradeb? Můžu. A čtvrtou a pátou. A to pak ta brána bude strašně malá, ale... Tady nepíšou, kolik má život brána. Máme dost zbraní, my máme dost peněz, my máme tak nějak jako dost všeho, kromě lidí. 53 rok. Skvělý. No. Jsem si chtěl naverbovat lidi pro Syra Johannese. Zboural jsem si barak, to je taky. Aspoň něco zajímavého se stalo v dnešním díle. Budeme stavět další... Já tady přemýšlím, jestli to zalomím takhle dozadu. Nemůžu zalomit, protože tady bude kostel a tady je 2x3 kostel. 2x3, že? Jo, to znamená, že ty hradby musí vést takhle. Což je trošku nemilé, ale... Budíš, asi zatím postavíme jenom první level a pak budeme stavět druhý level, protože ten takhle to trvá docela dlouho. Tak, barak postavený, to je krásný. A mně se tím zrušily i všechny ty armaments, what the fuck? Prostě zmizely ze skladu. Prostě
se vypařilo. To byl tunel normálně, tady jeden z mých poradců provedl tunel na naše království, ukradl nějakou výzbroj, štíty, meče a teď tady nikdo teď dělá, že tady není. Tě. Co mi poradíš? Military. Good day, sire. A, to víš, jo. Ukradl jsi mi meče a štíty. Tak. Jo. Tak to tam nanoste, vy joudové. No už to tam nese, tak proč to tam není? No proto. Tak, a potřebujeme nějaký volný lidi. Máme volný lidi? Máme volný lidi, ale evidentně něco chybí. Jo, čeká se, až někdo přijde. Jde už někdo? Hlásí se někdo dobrovolně do naší skvělé armády? Ne? Hele, drak. Skvělý. A zrovna letí přesně k lesnímu požáru, který nám tady propukl ve skladu. Výborný. A zrovna letí přímo na naši balistu, tak uvidíme aspoň, jak to funguje. Jsem zvědav. Balista, pal. Zásah, vedle. Nic. Jo. Oni střílej, ale oni střílej tak nějak jako za, aby mohli střílet před toho draka teda, to by bylo lepší a trefit se třeba. Jo, ta balista vystřelí jednou a pak už než nabije, tak ten drak proletí skrze vlastně ten dostřel. On letěl teda takhle, takže se to trošku zkrátil, ale i tak. Jo, 17 lidí onemocnilo morem, to je taky bomba. Ale už trénujeme lidi. Tak, dobrý. Postavíme další zeď. To bude chtít víc balist, to je jasný, ale... Ještě útočí, nebo co dělá? Útočí. V lese. Teď pobíhá vyděšený dřevorubec. Není vyděšený, to pobíhá, protože je nemocnej. Aha, už tam běží. Koroner, nebo co to je? Ne, to je doktor. Jo, to je ten morovej doktor vlastně. Vypadá kačer černý, ale tak. Tak je dobrý. Johannesi, naverbuj tady ty nový rekruty. Výborně. Výborně. Šere! Šere, Johannesi. Můžeme upgradeovat. 4 lidi to vyžaduje ta balista, jo. Ty vole, to je dobrý. Naši věž s lučišníkama ovládá Andy Moore, který mu je 35 let. Chce bojovat s drakem. Je to velmistr v sekání dřeva, učedník v kovářství a je to, co to je, nějaký nováček, nebo pokročilej ve výrobě dřevěného uhlí. Ale chce zabít draky. Tak na něj vystřel, ale čum! Wow, oni střílejí 2 metry před sebe. Andy, asi půjdeš zpátky sekat dříví, nebo takhle by to nešlo, hele. Ten drak si tady dělá, co chce. Ještě by mě zajímala jedna věc, a ono to asi nejde samozřejmě, proč by to šlo, protože by to dávalo moc velký smysl, dát na hrad balistu. Nejde, samozřejmě, proč ne? Ještě opět by to mělo jít. Tak. Přemýšlím, jestli sem dát bránu nějakou. Tady určitě ne, tady bude ani nešla dát, ale sem by šla dát. Tady bude brána, protože tady to bude pokračovat dál někam. To naše město. Dobrý. Škoda, že není vidět, kolik mám u Sira Johannese vojáků. To by bylo taky docela fajn. Sice si to můžu spočítat, že, ale když je v lese, tak úplně to není vidět. To máme 6. 6? Mělo by tam být 7, sakra. Kde je ten 7? Bych tam jenom 6. Měl bych tam být 7 teda. Mě jeden musel umřít. Na mor asi. Ne. Nic. Naverbujeme ještě jednoho. Tak.
Přemýšlím si nepostavit barák. Jo, měli bychom postavit víc balist a lučištických střeleckých věží. Zase 18 lidí onemocnělo. Je bomba. Akorát ten poradce by mi to mohl říkat předtím, než ten drak přiletí, ne až potom, to by taky nebylo vůbec špatný. Jako, sire, co kdybyste postavil více lučištických věží a balist? Třeba až přiletí drak, tak nám to pomůže. A ne, sire, drak nám to tady celý zapálil a hoří to všechno. Co kdybychom pro příště to postavili? A my vlastně už nemáme kvůli čemu to stavit, protože všechno lehlo popelem. Jsme mohli postavit Great Hall, to ale stojí, 300, stojí 150 shooterů, to úplně se mi nějak nezamlouvá. Já, kolik? 7 lidí? 7 lidí potřebujeme ke stavbě toho pitomýho, tý pitomý zdi. To je docela pitomý. Nic, helejte se, vypadá to, že vikingové teďka nepřijdou asi. Rok 56, tak to je dobrý. Já nevím, já to otestuju, já možná asi ještě vydržím teďka nějakou. Hamza zemřel na stářím. Aha. A kdo byl Hamza? Potestujeme to tak, že postavíme, vydržíme to v tomhle stavu, v jakým jsme, co se jako obyvatel týče. Postavíme ty hradby nějak, a opevnění a obranu. A pokud do té doby nepřijdou vikingové, tak pak postavíme nějaký barák a uvidíme, jestli a jakmile se překlene počet obyvatel přes 150, tak jestli to nějakým způsobem vyvolá jakoby ohlas a reakci vikingů, že se zase vyplujou a zautočí na nás. Já mám takovýho tucha, že asi jo. Uvidíme. A to bude ještě dlouho trvat, protože než postavím ty hradby všude tady kolem dokola, tak to se ještě počkáme. No každopádně já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali ten díl z Kingdoms and Castles a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.